Tak, dobré odpoledne, přátelé. Vítejte u další miniaturní lekce. Ještě jednou to bude ohledně africký hudby, nebo minimálně ještě jednou. A dneska bych chtěl ukázat takový určitý rozšíření toho 12-osminového rytmu a takových těch věcí okolo toho. Vy jste mi v minulých dnech posílali cvičeníčka vlastně nahraný ohledně 12-osminového rytmu. Tam se ukázalo, že někteří s tím máme samozřejmě problém a máme ho opravdu vlastně všichni občas, který je daný prostě tím, že na těch 12 osmin nejsme až tak úplně zvyklí. Je to daný samozřejmě tím, že naše lidová hudba prostě není, obvykle není na 12 osmin. A díky tomu musíme se do toho trošičku dostat a musíme být schopni si hlavně oddělit od sebe, kdy je to 12 osmin a kdy je to 6 čtvrtin. Ono matematicky vzato je to jedno a to samý. To jako jo, ale hudebně vzato je, to opravdu není jedno a to samý. Když je to prostě na 6, tak to jsou vlastně 2x3. A zatímco, když to bude na 12 osmin, tak v tom běžném počítání to prostě budou 4 doby, každá po 3 subdivizích. To znamená, že když se vrátím vlastně k tomu, čím jsem minule začínal, a to je jenom ten pohyb, tak vlastně je to o tom, že když já budu mít pohyb celého těla, tak budu mít raz, a dva, a tři, a čtyři. Jenom v tomhle tom, jenom v tom pohybu kolen a brady, musí být vidět, že ta brada prostě jde dolů právě na poslední osminu každý té doby. To znamená, že si dám tohle a na tom začínám. Můžu si říkat i subdivize. Jo? Kdyby jsme byli tady ve třídě, tak každoročně všechny vyděsím tím, že zpíváme jednu českou písničku, která opravdu není na 12 osmin, ale na těch 12 osmin se dá krásně zaspívat. Na Pankráci, na malém vršíčku stojí pěkný stromořadí. A tak dále, a tak dále. Karel Hašler opravdu tady tu písničku nenapsal na 12 osmin, ale všimněte si, že to tam jde. A dokonce to tam jde s tím úplně nejběžnějším kláves tý Gany. Na Pankráci, na malém vršičku stojí pěkný. Jde to tam úplně krásně, jo? Najdete víc takových věcí, které mimochodem jdou do toho afrického kláve. Protože je záložený, jaksi, z našeho pohledu na triola, z jejich pohledu ne, ale z našeho pohledu jsou to trioly, že jo? Tak to je jenom taková vsuvka, to si můžete samozřejmě vyzkoušet a to velmi doporučuji, jo? S tím pohybem by se měli být schopni spojit jakoukoliv hudbu. No ale teďka, proč teda dneska další video a proč taky rovnou se vlastně omlouvám, že dneska sedím za bicíma, na který opravdu neumím, ale potřebuji vám dneska ukázat nějaké věci trošičku z basu a lepší kombinace mi nenapadá. Že všem bicistům dopředu se omlouvám. Neřešte to, jak na to hraju, protože to je hrozný, to víme. Jo, ale chci vám ukázat prostě nějaký principy. A vlastně dva principy vám chci ukázat. První je opravdu ten, že si musíme uvědomit, že ty subdivize, které tam jsou, tak musí být vždycky jasně zřetelný a já je musím mít v hlavě úplně rozdělený. Když budu hrát jenom doby, tak v tu chvíli nikdo na světě nemůže tušit moje vnitřní subdivize. Teprve když do toho začnu hrát, jak nevím, tak OK, můžeme si říct, že jsou to teda 4 čtvrtiny. A nebo nějaký jiný počet, ale prostě, že jsou to 2 osminy, 2 subdivize do doby, že jo, samozřejmě. Když si dám tohle, tak z toho, dejme tomu, víme, že jsou to 3 subdivize, ale ještě z toho nevíme ani feeling a vlastně z toho nevíme nic dalšího, protože my nevíme, jestli to má být ve finále tohle. Nebo jestli to má být. Což jsou úplně jiný feelingy, ale počítání by to v podstatě bylo stejně. Akorát, že my jsme si z toho ještě udělali tu věc, že z těch 12 osmin, v dnešní době tohle budeme počítat na 4, jo? A prostě řekneme, že to je nějaký šafla nebo něco a teď je to s nějakou mírou toho tečkování. Těch subdivizí samozřejmě můžete jít dál, že jo? Můžete mít. Jo, můžete mít. Jo, kvintolový nějaký groove a teď můžete mít jakýkoliv il taky ještě mezi tím. To samozřejmě můžete taky, že jo? Můžete cvičit přechody mezi tím a tak dále. Čili jenom chci říct, že ty subdivize, ty nám teprve tvořejí opravdu ten groove, myslím si, a ty vlastně nám tvořejí i nějaký pocit a prostě to všecko okolo. No a teďka, OK, jsme teda na 12 osmin, vyjdeme z toho původního kláve. A zahraju vám nejdřív, jak by zřejmě basista fungoval v takovémhle případě, kdybych to nějakým takovým způsobem hrál, jo. Mm-hmm.
a tak dál a tak dál, že jo. Ten basista a bicista spolu budou nějakým způsobem spolupracovat, něco nechají nalepený na tom kláve, něco dají schválně oba dva proti tomu kláve. To je jako asi úplně jasný. To, co jsem teďka rozdělil, byla molová 12 v C-mol. A já mám ale na mysli teďka jinou písničku, a to je běžný jazzový standard, který se jmenuje Footprints, který ale není na 12 osmin. A který je právě na 6 čtvrtin. A teď si pojďme uvědomit ten strašlivý rozdíl, když to bude 6 čtvrtin a kdy to bude 12 osmin. Jo, čili... Takhle by to bylo těch opravdu 6 čtvrtin. Tady je to samozřejmě daný tím, že Shorter jasně předepsal basovou linku, která úplně jasně říká čtvrtky, až na teda tady tohleto poslední místo, ten devátý tak, ale která jasně říká, že jsou tam čtvrtky. Čili Shorter úplně jasně říká, že to prostě chce mít těch 6 čtvrtin. Jo? To znamená, že bicista, který to bude hrát, tak zřejmě půjde s tím, minimálně v tom tématu půjde s tím. A opravdu bude hrát a přiznávat velmi poctivě těch 6 čtvrtin, možná i na kopák. Jo? No, jenomže potom, když se na to bude dál improvizovat, tak co se stane? Zřejmě se to nebude hrát pořád takhle, nebo může, ale zřejmě si s tím pak začneme nějakým způsobem hrát i ten basista, i ten bicista. A první, co napadne basistu, bude co? Samozřejmě to bude to, že ten basista začne přecházet na čtvrtky s tečkou. Čili bylo to 6 čtvrtin, ale on těch 6 čtvrtinách bude postupně si hrát se čtvrtkama s tečkou. Jo? Zkusím vám to trošku ukázat. Teď jsme i ten basista, i ten bicista na čtvrtkách s tečkou. A teď, co se tam může stát, a já už jsem to tam malinko naznačil, byť nechtíc, ale naznačil, můžou se stát takový dvě věci teďka s těma čtvrtkama s tečkou. A no, možná vám to až ukážu potom. Máme ty čtvrtky s tečkou, což by bylo v tomhletom timeu takhle. Jo, to znamená, že zřejmě nejdřív by s tím měl to začít ten basista. Ten bicista ještě pojede nějakou dobu těch šest vlastně, že jo? Jo, čili máme. Teď se i ten bicista nalepí na toho basistu. A teď dejme tomu od novýho chorusu, co se s tím může stát. První verze, která se může stát, je tohle. A jsou z toho normální čtyři. A co se stalo? Najednou se dokonce z těch normálních čtyřech pomalých staly rychlí čtyři. To znamená, že se událo děj, kterýmu se někdy říkává rytmická modulace, a který spočívá v tom, že já mám čtvrtky s tečkou, jo? Bylo šest. Z šesti jsme si udělali čtvrtky s tečkou a teď z těch čtvrtek s tečkou se stanou nový doby. A teďka jsem teda udělal ještě i tu věc, že ty nový doby, které by byly takhle, a byla by tam pomalá hajetka druhá čtvrtá, začnu to rozbíjet. A začnu to rozbíjet jak? Takže rozbijím šestnáctkama, které budou swingy. A najednou z toho mám vlastně rychlý čtyři, že jo? Který i ten basista v součinnosti s tou hajetkou by na ně nějakým způsobem přešel, že jo? Tohle je děj, který se běžně děje. Na jamu nebo prostě v nějaký otevřenější partě se tohle to bude dít. To není nic zas tak až novátorskýho, že jo? Samozřejmě musíme být schopni přejít zpátky v téhle rytmické modulaci. Jak bychom přešli zpátky? Přešli bychom tak, že vlastně stejným způsobem vlastně ta basa, která by byla ta rychlá, tak se s ní musí stát zase zpátky ta pomalá. Hajetka musí být zase zpátky ta pomalá, čím přestane drobit. A budeme zpátky na těch původních vlastně pomalej čtyřech, jo? Čili já jsem měl... Tečka. Když tady začnu hrát trioly, tak je to ten původní timing. A tak dál, a tak dál. Jo? Čili, o co šlo? Bylo 6 čtvrtin. V 6 čtvrtinách jsme začali frázovat čtvrtky s tečkou. Ze čtvrtek s tečkou jsou nový doby. A s těma novýma domama se něco dělo, ještě jsme z nich udělali double a to může a nemusí být. A zase jsme se dostali zpátky přes velký trioly, to máte asi nejšikovnější. Jo? No a teďka verze číslo 2 je ta, že vlastně tam budou ty čtvrtky s tečkou, jo? Čili bylo původní 6. Jsou čtvrtky s tečkou.
jsem zpátky, 6, proti. A tak dál, a tak dál. To znamená, že tohle bylo o tom, že vlastně já jsem si udělal 6 čtvrtin z toho čtvrtky s tečkou, ale na čtvrtky s tečkou jsem začal drobit tento afro. Zase to půjde přes trioly, ale půjde to přes nějak. Půjde to vlastně tak, že já mám či, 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 či. A tak dál, a tak dál. To znamená, že začnu to rozbíjet tím africkým způsobem. Jo? To znamená, že tady najednou vidíte, že se vám otevře i u takhle jednoduchý věci, myslím si. Se vám najednou otevřou velké možnosti, že jo? Jo? Protože vy můžete modulovat z různých groovů do různých groovů tím způsobem. Jo? Čili vy máte nějaký základní doby, z těch si uděláte nějaký jiný. V tomto případě základní doby byly 3 čtvrtové hodnoty, udělali jsme si z toho 4 čtvrtky s tečkou. Pardon, 6 čtvrtek, z toho jsme si udělali 4 čtvrtky s tečkou. A teď co s nimi budeme dělat dál? Udělali jsme z nich 12 osmiňák, nebo jsme si z nich udělali nějaký nový 4. Tohle všechno můžeme. Jo? Samozřejmě, kdyby tady byla kapela, bude to celý zajímavější v tom, že. A kdo sem chodí, tak je mě na kapelě, víš, že takové věci tady děláváme a zkoušíme je dělat, že vlastně si s tím hrajeme a že vlastně ty lidi to dělají proti sobě, že jo? Jo? Což je vlastně to nejzajímavější, že jo? Protože ten začne něco dělat, ten druhý neví, co ten chce dělat, že jo? Teď už se to musí poslouchat, že jo? No a na druhou stranu, dostat se k tomu můžeme jedině, takže to budeme cvičit a budeme to cvičit každý sám za sebe. Proto vám taky do věci doporučuji cvičit a doporučuji cvičit vlastně ty přechody. Jo? Tyhle ty přechody, to znamená 6 čtvrtin na 12 osmin, tam to rozbijím, zase jdu zpátky na 6 čtvrtin. Pak naopak 6 čtvrtin na čtvrtky s tečkou, swing, pomalej swing, pak rychlej swing a tak dále. Tohle můžu cvičit na všechny hudební nástroje zvlášť, to není žádný problém. Dáte si tam normálně metronom a prostě to s tím cvičíte. Jo? Pomůže vám samozřejmě pohyb toho celého těla, to je úplně jasný. Měli bychom být tím pádem schopni i hrát do toho solo, a to tím způsobem, že vlastně to solo je frázovaný podle toho, kterýho groovu. Takhle tak to prostě musí být. To už vám tady teďka fakt nepřevedu, na to už nemám dost rukou, ani hlava už by to asi úplně třeba nezvládla. To si klidně nahrajte, nejdřív si nahrajte nějaký jednoduchý podklad a prostě přesto jedete normálně solo, a to solo vlastně musí vyjádřit feeling toho každého, kterýho groovu. Jo? Tak toliko takový doplnění 12 osminám. Pojďme cvičit. Co taky jiného můžeme v tuto dobu dělat, přátelé? Tak se mějte hezky. Ahoj.